Taky si to myslím. Takhle dvojka tam je, může být. Takže ahoj všem, kteří jste se připojili. To probíhá finále turnaje Lipníku. Kušonek Bratří Vavrojčů. Ve finále hraje Lubustinský a Matěj Krajčovič proti Martinu Hajkovi mladšímu a Petrovi Favkovi. Finále už nám začalo. Jsme teďka už ve čtvrtém náhozu. První nához 2 body bodoval Fáfa s Máchalem. Druhý nához skončil Košonkou venku a třetí nához 2 body bodoval Luban s Matějem. Stav je tedy 2-2. Přenosu vám provedu já, Lukáš Jablonský. Košonek je na lajně. Nějakých 8, skoro 9 metrů. Určitě je další. Já asi taky používám. Cíle tak ještě nepřikážím. Jo, kdyby to vyhled. Luban dal kouli zhruba 30 cm. 30 cm před košem. Košon je tomu třeba 10-15 cm. Od lajny. Fáfa krásně předjíždí. A nějakých 10-15 cm pod košem. Matěj skvěle trefuje. Vůbec Matěj skvěle střílí. Celý den. Martin Hajek s Fáfou prošli celým dnem bez prohry. Nejsem si úplně jistý teďka, jestli Matěj s Lubanem taky, ale myslím si, že asi taky. Takže je to souboj 2 celý den neporažených týmů. Kdyby se mi zdálo, že se mi klepe ruka, tak se vám to nezdá. Celý den tady svítilo sluníčko, bylo tady hezky, ale jak slunce zalezlo, tak už fakt jakože docela zima. Nemáme stativ, takže držím v ruce tablet. No, Martěs minul. Fáfa nedojel, upřel se o tu vlastně přední kouli Bonovi. A provázek asi popsaní. Máchal dává skvělou kouli.
je určen na bodu a Maťo vystřílí. Maťo Gasket. To musel z ruky vidět, to musel z ruky čistý káčko. Tak poplácal po plešce. Teď je dlouhej. Teď je dlouhej. Luban má 2 koule. A po druhém týmu má koule Marťas. Myslím si, Fáfa už nemá a myslím si, že má 2. Luban s tím výťukem ze země. To je jeho specialitka. A Martě zůstal teda. Bylo to těsný. Kolo se stavila na lajně a vrátil se zpátky k košunku. Takže Martě sněl asi poslední, předpokládám. A poslední koule celého má. A ten netrefuje, takže to je jeden bod pro Fáfu. Smachám. Uvidíme, kam to nahodí, protože to stoupne, asi to půjde, protože na druhé straně moc místa je hřištěm, navíc tady ještě se hraje o 3. místo. O 3. místo hraje KS Dubinská s Filipem Vendrálem proti Centiovi, Kubu Lukušovi a Vojtu Lukášovi. Jo, to může to být. Fáfa přejíždí dál. Fáfa je to nějakých půl metru od košunku, možná až 70 cm. Možná to nevypadá, ale to je opravdu daleko. Zatímco Luban si košunu kousíček vybrahuje, ale je do 10 cm od košunku. Tak to strefuje, to je na babičku. Děláček, ale stačí. Fáfa opět projíždí, Luban se tam dostal, Fáfa projíždí, ještě jedno, to bude zvlád. Oficiálně, takže to není úplně paralelní. Strany rozhodčí dobrý.
se tam pěkně dostává, ale Matěj má ještě všechny 3 kola. Třetí Fáfa Máchal má jenom 1. Mohl by to vyosýpat do boku razu. Super, paráda. Matěj trefuje. Stříkal ty Fáfy před ním. Asi si myslím, že se nedostává. Jo, vidíš to? No počkej, už nemá takovou. Už nemáme. Takže my si to poběhli. Jo. Doufám, jsme těm budou měřit. Budu koukat, jestli to přední koule, tam teďka Marta spočuknul, jestli tam bude vykoupit ty, která je z našeho pohledu nejblíž ke košům zezadu vpravo. A 2 cm tam je ta přední koule před košem. Pokud se nevím, co budu dělat. Vodu na klas. Luban bezpečně klasuje. Budeme mít jako 1 pro Lubana a Matěja. A ta tam určitě dojíždí. A Matěj má ještě 1. Snažil se, říkal, že dává slovenský klíček, snažil se vyrazit ti svůj, který se tam připravil, ale že je to jenom bod a stav je 3-3. Tohle se hraje o 3. místo. Luban dala na úrovni, ale tak 40 cm z našeho pohledu zprava, z pohledu zleva. Což rozhodně střelce zatím probouzí. Takhle dojít krásně 15 cm od košena. Zase téměř na úrovni. Matěj umí, to se dneska opravdu dost často nestává. Dneska střílí opravdu excelentně, hlavně v kráčku. Dobře. Matěj trefuje, ale trefuje tak počkej jenom po palici. Kolo odjíždí, ale stačí. Tam to dostává, já si myslím, no. Máme to střílet, ne? Já posluvám. Luban dává skvělou na úroveň. Z kruhu bude téměř proti tu nejlepší Fáfovi. Kucovala do přes prostřed. Matěj skvěle trefuje.
Asi dobře, že netrefil napřímo, protože zůstala tady jejich zadní. Netrefila přímo dopravy, po mě odešla i ta jejich, která je teď úplně na bodu. Urban přejíždí, takové to určitě není. Urban je bez kůlí, Matěj dokáže střílet, to znamená, že má teď poslední. Matěj se tam dostal, posouvá košem, nevím, jestli náhodou nevydal dvojku, ale to si myslím, že spíš ještě ne. Matěj jde střílet. Ale míní. Teď se mi Marta ptá, Fáfi, jestli má jenom bod. Jo, takže mají bod. Maťo s Lubanem. A s Fáfou má ještě 2 kola. A zase je krátkej a zase je vlevo z pohledu z kruhu. Poslední kouli má Fáfa. Pojď, Fáfo. Fáfa dá jaký dostřelek. Logicky. Fáfa je rovnej, krátkej. A bohužel třemi, bohužel pro Fáfu s Mácholem, 3 střelami nedokázali ten Matěj klasu řešit. To znamená, že stav je 4-3 pro Matěja s Lubanem. Nebo tam bylo těžké, stejně utrát? A nebo tak nejde. A byla teplovka, hezká, ale... Jo, to je lepší, děkuji. Jo. Tak, dneska už nám začal další nahlas. Luban velmi dobře plasuje a Marta zde zrovna střílet. Ale o kousíček další a v kouli vpravo. A teď byl o kousíček kratší a teďka se zleva. To je záležitost roští, ať tam na to líp vidíte. Nevadí, pojď. Fáfa je utopil metr před Košanem mírně zleva. A druhou metr za Košanem zase mírně zleva. Kluci se dostávají do velmi nevýhodné pozice. Fáfa má poslední, jednu má ještě Máchal. A Luban s Matějem mají takzvaně plný ruce. Fáfa trasuje tu svoji přední, ale zůstává pořád hodně vepředu. Marta je svůj poslední a tu asi na bod nedostává, myslím si, že kousek přijela. Nicméně Maťo určitě střílet, protože pokud trefí, tak tam kluci budou mít hodně místa na dohaz. Maťo přehazuje kousíček. Nicméně jde střílet znovu, protože opravdu ten plastej není jednoduchý. Už trefuje. A kluci zůstanou na bodu. Mají tam celkem hodně místa. Luban má 2 koule, Matěj má 1. Takže můžu dohodit až 4. Luban v pohodě dohazuje.
No, místo tam je opravdu hodně. Bylo to v pohodě. Třetí, ještě mám kolem Maťo. Maťo projíždí, takže je to 3 pro Maťa s Lubanem. Stav. Jak vidíte, Máte tady někdo live sport puštěný, tak jenom možná jako to tu... to není Pavlo. Další nához, opět nějakých 8 metrů. Luban plasuje slušnou kouli, ale určitě umí učovat ještě lepší. Víš, jak nepínaš nikdy, tak krásně. Jsme za Fáfa. Fáfo jinak zvláštně odskočila, ruku to vypadalo, že mohla je dobrá, Fáfa se tam sám diví. Teď už se nám bezpečně dostává, ale na košon. Košon je tak, že Maťo, když trefí, tak pravdě kompot, a možná trefí i mě. Dobře. Tak no, Maťo tak strašně daleko. Myslím, že tam je tahle. Já myslím, že to vidím. Jo, tak to běžíme. Fáfo jenom dáme tak, ale počkej. Teď si myslím, že sám Kluci se dohadují, která z těch 3 koulí je nejblíž. Každá z těch koulí je asi 2 metry od košonu, to vystřelá Maťa. Už se dohodli, asi to ani nebudou měřit. Jsme na tom jde Fáfa. Teď aktuálně stav na kůle 2-2. Teda, potom 2-2 rozumí, 4 na ulice. 4-3 pro Lubana s Matěm. Velmi dlouhý. Končí v autu jeho koule. Ale oprava je excelentní. Končí kousíček před košonkem, jiný zprava. A Martil zastřílet. A nádherný táčko. To opravdu sedlo úplně excelentně. Teď jde na zem, protože jsou nevýhodě koulí. Teď plasuje kousek přejíždí. Nicméně má ještě jednu kouli. To je krátký. A to má 2. Myslím si, že bude možná střílet, protože tam víc na úrovni koule je
Fáfova, tu má, že střela je za 2, káčku za 3. Krátkej a mě zprava. Jsme měli ještě jednou, přitom stojí a toho se trošku přepasovala. To je zase dlouhej. Máš box, spálku s máchem a stav je 7-4, pokud se nemýlím, pro Luban s matem. Tam stojí, pane. Jo, určitě. Tak pojď, chápu. Pojď jestli. Pojď, papína. Ta vprava krásný, on to okamžitě střílá. Je to krátký. A teď už se nemění. Navíc je takovou dám kousek, je metr za kušonem. Jo, chápu, super. Fafa dá na úroveň, 30 cm. Vedle kušonem, teď dá opět střílet. A ty opět trefuje, zůstává, ale odjela. Pojď, chápu, pojď se tam vrátit. Takže jako na hřišti jsou teďka blíž kušonem Gliku a jak se s Lubanem, ale jsou to daleko. Fafa dává skvělou podle. Je to takové plně konečně, 3 km na Luban a 4 km na Luban stříl po zemi. Zůstává kušonem. Marťas polasuje a možná tam i bude. Normálně to měřit, tak bych si docela vyhrál. Teď bych ji věřil. Marťas si rozpušel a zůstane na bodu. Potvrzuje. Takové 2 na 2. A 3 kola na zemi jsou Luban s Matějem, Matějová Machová. Zatní, která Lubanek vyráží. A 4 na zemi. A musí opět na zemi. A opět skvěle dává. A Luban si jasná, co bude znovu dělat. Luban se míjí. To už nemá, poslední kolo má Marťas. Co na bodu Fáfou. Na tu středovou. A budu dohazovat druhý bod. Se asi nepovedlo. To se nepovedlo, takže to je jenom jeden bod. Znamená, že stav je aktuálně 7-5.
Lubanem s Matěm. Centio, kolik je to u vás? Tak 8-3. Pro vás. Takže třetí místo vede Karolina s Filipem 8-3. Kroužek. Pojď, Fáfo. Opět to další nához. Kolem nějakých 9 metrů. Fáfa dává nádhernou kouli. 8 cm zleva. Jsme Ruskou. To může střílet. Dobře, dobře. A koule dále s košunkem. Takže nám se opakuje. Skoukneme ještě vedle. Centka skvělá klas. Pojď, Fáfo. Pojď, Luba. Není za, není za. Fáfa dává půl metru předu, na 70 cm. Mírně zleva, není fosy, košunka volnej. Luban dává nádhernou 5 cm dopředu, mírně zprava. Ale to se vyjde prostě. Kůň je vedle. Zkusíte rozhodují. Pojď, Fáfo, když se voní bok, přešli dál. Co víte, tohle spolu stříleli. Je to pravda. Výborná, skvělá, Fáfo. Fáfa končí kousek dopředu, ale nicméně nebude není. Zkusím to domů, jestli náhodou to nebudou pálit teď ještě. Si udělám dobrou smysl, ale pálit nakonec nejdou. Nebo klidně přímo na ní hraj, přímo na tu jejich, jakoby. Já si Fáfa bude pasovat na tu nejlepší volnu. Ale tam nevadí, tam nevadí. Opravdu dobře. Ne, to si to světlí, to jsou tak se není jako špatně, že mám to vzadu. Marta spolosuje, kupujeme to úplně doleva. Úplně doleva. Přičuknuvám tam první fázu. Jsme poslední koule. A tím Slubanem ještě plní ruce. Situace je celkem sympatická, Fáfu smáchá. Macha pěkný výkyv, tam to máte dvojku s Fáfu, vlastně může nikolo, a máte Slubanem výkyv. Máte to samozřejmě pan střílet. Trefuje obě. Trefuje obě, nicméně situace neřeší.
Teď taková, že na bodu a teďka myslím ještě Martin Fáfa, to je zadní koula, kterou tam nastražili Fáfa před chvílí, ale druhá už je Logan s Matějem. Já si to podahazujeme. Matěj trefí tu svojí. Matěj trefil svoji. Takže nevím, jestli tam je možná kterou mají trojku. Ale Luban má ještě 2 kuly. Bravo, Luban, bravo. Takže Luban svým typickým hodem za Lubanovkou vyrazil tu kouli Fáfy. Má ještě 1 kouli na dohození druhého bodu. Luban bezpečně dohazuje. Luban bezpečně dohazuje. Stav na hřišti je 9-5. Takže 9-5 toho Luban s Matěm. A další nához. Je se nějaká 8,5 metrů. Luban lehoulince přejíždí, myslím si, že bylo 30 cm do košonu. A Fáfa smachal do na zem. Fáfa krátkej, sice přesně ve směru, ale krátkej. Teď už se pomáhá ještě u těch svojí přední, dostává se krásně jako tam. Má to krásný káčko. Má to krásný káčko. Teď jsme tady 2. Fáfa, skvěle. Se dostává na košan. Matěj další káčko. To už teda sice udělá. Vůbec nevím, jestli je lepší než ta přední. Z toho pohledu to vypadá, že ano, to může zklamat. Marta se nějak odskočila, jo. Nevím teďka, jestli byla špatná nahozená, nebo jestli on prostě ublížil terén. Nicméně Martě jsme 2 koule. A 2 koule má ještě Luban. A Martě se skvěle dostává na bod. Ještě 2 koule, Maťo. Maťovička krátký. Situace na hřiště je taková, že nebuduje teda Fáfa s Máchalem. A druhá a třetí koule má Maťo s Lubanem, nicméně tam, když ty koule ještě znovu střílá, tak je riziko, že budou všechny jejich pryč.
Máchalovu odrazit, nicméně jsem to nepovedlo a skočilo. Dobrá, to je skvělé. Dál takový gard dopředu, takže poslední koule. Poslední kouli má Maťas, tady v tom náhozu. Dostává na groove a tam ukazuje, kde hrát zprava, z pohledu, od hodu. Je dlouhý, takže je to jeden bod. Takže aktuální stav je 9-6 pro Maťa s Lubanem. Já se opět nafouknu na zápasu 3 místa. Tak dlouhý, poměrně dost, myslím, že je tak minimálně metr od košanu. Vlevo vzadu. Na to máš, Luban taky lehce přejíždí, ale ne tolik jako Fáfa. To pořád není taková koule, která by dráždila střelce. Dokud se na zem. Fáfa se skvěle opravuje na košonku lehce za ním. Je i teďka riziko, že půjde košonek, pokud Matě trefí. Dobře. Ale Matě trefil z košonku. Tady opravdu teďka už zima. Maťo sice hraje směrný týmový ale dál to je to adrenalinového finále. Všichni přihlížející už se tady vyloženě klepou s zimou. Fáfa se dostává na bod. Maťo sice jako i předáček, nedohozený úplně, špatný ty koule, ale vypadá to, že se dostal, že to stačilo. Že to stačilo. Je to 3 aktuálně. 3 koule má. Tým Faf Máchal 3 koule a druhý tým má 1 Luban. Maťo střílí, hezky čistý železo. Luban se tam dostává sice za, ale pravděpodobně tak bude. Což odsouhlasil i Fáfa. To, co přemýšlí, jsme měli dělat 2-2. Koule rovně od směrem z kruhu za košunem jsou Maťa s Lubanem. Koule vpravo i vlevo od košonu, obě tady vlastně ty boční koule, tak ty jsou Martě se
Marťas klasuje. Svůj koule musí jít sice na úrovni, ale půl metru vlevo z pohledu z kruhu, z našeho pohledu půl metru vpravo. Možná i víc. Marta se nám teďka skvěle dostává. No, byla by dobrá ještě jedna docela dobrý. Nicméně už nemají koule. Koule má jedno Maťo a jedno Luban. Díky, díky. Maťo skvěle trefuje. Tak rád, že nevzal tu naši. Pohodej tam. Jsou na bodu a Luban nebude hazovat. Luban za mě bezpečně dohazuje. Je to dvojka. A stav je tak 11-6. To je Lubana s Matějem. Finál se hraje bez limitu, takže není žádný časový stres. Musíme určitě náchal se Fáfou naučit dostatek času na to, aby případně to finál ještě vrátili. Nicméně bude to úspěšné, protože s Lubanem je opravdu break tank celý den. Když se teďka zabrzdila takovou, vypadalo, že jsem myslel, že bude lepší. Dostávám dost vepředu, ještě se malinko vyosila. Fáfa nechal taky vepředu, ale myslím si, že to nebude stačit. Je teda víc fosa, ale ještě o jedno otočení jsem musel přivolit, aby se mi dostalo. Pojď podle ní, když ji potkáš, nevadí, když ji oberu super. Pojď. Na střelu to ještě opravdu není. Kola jsou dost daleko, to vlastně se přeplasovat rozhodně nechá, toho se se rozhodně dneska přeplasovává. A Fáfa trefil tu svoji, takže hezky na dvojku. Luban trefuje tu svoji, kterou přibližuje, nicméně si myslím, že tam je pořád dvojka pro Fáfu smáchla. Já se opřeju tu přední Fáfovu. A Luban teďka trefil pro změnu tu druhou Fáfovu. Určitě dvojka. Fáfu smáchám. Maťo je krátký. Teď se zase do výhledu dostává s Fáfou. Možná se bral jeden bod, Maťo. Nejsem si úplně jistý, ale možná, že jeden se bral. Tou koulí, kterou teďka doufá vpravo. Mám si tam furt ta levá ukošenou. Teď tam Matěj dostal tu jednu svoji. A jsou tam takový zajímavý dvojičky teďka, je to taková nezvyklá situace. Ale kluci mají ještě 4 koule. Máchal skvěle trefuje. Takže myslím si, že teďka tam má bod. To je moje. Teďka Když ho potáhneš dozadu, ideál tam. buduje ta Fáfova, která je z našeho pohledu zleva nejvíc ukošenou. Vzadu vlastně ta střelecká zůstala Martasova, takže pro košon dozadu. Na tom se teďka kluci bavili, takovej nebude, nicméně
Nicméně to se fakt vůbec nepovedlo. Manchester byl taky úplně ze směru. To bylo hodně špatně hozená kouba. A tady to se vám to nestalo. Takže do té dohry dostáváme bude jeden bod, to jsme chování, bude 2, jeden je odsouhlasený a druhý se jde doměřovat. To je taky vaše. Tohle je jako prý, jsme mrtvili. Tady hodně špatně vidí. Ne, právě, že to mám jít výsadle. Je to na rozhodčího. Nemáme kovo. Hlavní rozhodčí je na place. První v dnešním finále. Označuje kouli Maťa s Lubanem, takže je to pouze jeden bod. Diváci. Další diváci. Zmrzlí diváci. Takže aktuální stav je 11:7. Zvyšek toho kroužku. Fáfa dává skvělou. 20 cm před. Máte těsně krátký. Kolem přeskakuje. Nicméně doučuje znovu, protože tohle se bude velmi složitě přepasovat. Yes. Teď už trefá na káčko. Krásný retírko. Jsme místami opravdu hodně. No, přes metr. Kde si Fáfa neměla mít problém. Bezpečně dostat. Tak se tam Fáfa bezpečně dostává. Co se radí, co s tím? Je to taková koule, která se určitě nechá přeplasovat. Určitě je v Lubanových schopnostech. Luban je dlouhý ještě zprava.
Tohle z toho koulíka je perfektně dopředu, nicméně tam není. Určitě tak třeba 3-4 cm minimálně zbývají. Konci už jsou teďka dost pod koulama. Nicméně přesto šel Maťo střílet. Protože všechny 3 koula, které jsou aktuálně na hřišti, tak jsou oba s Matěm. Teď je stříl máchal, tu přední. Ale je křivý a krátkej. Hlavně teda křivý. Tak to byl jenom o kousek, to by možná vzalo. Ne, střílet určitě znovu. Teď už trefuje. Nicméně na hřišti je pořád 3. Protože jediný 3 koule, které jsou na hřišti, jsou Matěj s Lubanem. Fáfa je dlouhý. Ten náho zase lehce není. Teď to aktuálně je 1 na 1. Myslím si, že ta fáfova je delší i než ta přední. To je ta Matějova střelecká, to retro. Marta se to pokusí hlavně hodit tak, aby Luban z toho nemohl pouze 2 a nemohli dohrát. Marta si schoval z pruhu pro Lubana za tu přední Maťovu. Takže Luban, myslím si, že tu střelu otevřenou nemá tím svým stylem a aby ji trefil, tak si myslím, že si ji budeme se zvednout. Takže budeme se jít zase, že to budeme se zvednout. Ale uvidíme. Lubana vždycky dokáže překvapit. Takže šlapas někde blíž, takže si myslím, že možná buď teda opravdu střílet tu máchovou země a nebude posouvat košem. Spíš to druhé. Dostává se teda na bod, chtěl podle mě posunout košem dozadu. Mají 2, nicméně stav je 12-7. To bylo pěkně profesionální. Takže můžu, jo? Jo. A děj se uleboníš, padej. Kluci, zase vyháníte z lavičky. Kdo zná Martěse, tak tohle je přesně jeho. Tak to bylo krásný Luban. Jeho nához. Když si může vybrat, tak to vždycky položí na lineu. Nicméně uvidíme, jsem teďka vyplatil. Luban dává naprosto skvělou. A Marta je trošku pod tlakem, protože musí tu situaci vyřešit. To už bylo možná skoro nejlepší, kdyby šel i košem, nakonec se předpokládám pro ně. No tohle vypadá čisto koula. Maťo s Lubanem mají ještě poplní na ruce. Fáfa teďka v podhodu s máchám bude mít pouze 3.
A budu jich mít ještě míň, protože Fáfa svůj kouli dal do autu, bohužel. Pro koukej. Nicméně jsou tady uplatní pravidla, které možná u nás všichni neznají, to znamená, že všichni kouli v autu. Fáfa jich nepil taky, aby se střídal a dával vlastně koule Luban s Matěm. Vnitřek mojí nohy, jo? Pojď, Fáfa. A Fáfa opět projíždí do auta. Fáfa opět projíždí do auta. A situace pro kluky je kritická, protože teď aktuálně leží na zemi 13. bod pro Matěj Sluban. A Matěj Sluban má ještě 4 koule, zatímco Máchal s Fáfou mají pouze 2. A vypadá to, že se bude střílet košonek, že to může být že to je možná poslední šance, jak tento nához udržet. Bylo to, jestli budou střílet, anebo jestli budou vyhánět vyloženě, protože ten košonek koupne na léně, to znamená, že mu stačí 2-3 cm s hlajnou. A vypadá to, že to bude klasická střela. Martěs je těsně krátkej. To znamená, že Fáfa má úplně poslední kouli, kterou se tam teď musí dostat. Což se vede. Nicméně Matěj s Slubanem mají teď 4 koule na to, aby tuto kouli vyřešili a ukončili tím zápas. Matěj ukončuje stylově celou finále košunku bratrů Vavrovičů. Se stává tedy kořistí pro Lubana a Matěje Krajčoviče, na který poráží 13-7 Fáfu a Martina Hájka mladšího. Kluci, gratuluju. Vrchlabí! Takže je to první místo pro Vrchlabí. Maťo, pojďme rozhovor dávat. Pojďte dávat rozhovor. Interview. Tak co kluci, jak se vám dneska hrálo? Hrálo se nám naprosto skvěle a Lipníček. Very good weather. Udělal prostě jsem vejtar. Já jsem teda dával úplně pozor ve Švýcaru, vy jste ve Švýcaru taky všechno vyhráli? Jeden jste prohrál. S Cinťou a Vojtou Lukášem. Takže povinnou prohru jste si už My jsme pověrčí, já se bojím vyhrávat Švýcara, takže přesně tak, takže jste to takhle udělali. Jinak jakože skvělá jízda, skvělá souhra, úplná chemie. Maťo, zase mě možná případně oprav, je to tvoje první výhra na českém turnaji s českou licencí? Je to tak? Už jsem měl tuhle sezonu 3., 2. a teď konečně první. Takže gratulujem, takže zase potřebuješ někoho, kdo tě vytáhne nahoru, takže tentokrát to byl Luban. Vrchlabáci jsou. Takže gratuluju. Lipníček je nejlepší. Takže gratuluju. A dobrý víkend. Díky. Tak od nás to je všechno. 3. místo. V zápasu 3. místo se ještě hraje, ale je tady okrutná zima, takže ten už pak pouze telegraficky, jaký tam je stav teďka, aktuálně nevím. Takže já se s váma loučím a mějte se hezky. Ahoj.